Některé okolnosti tragického osudu sovětského maršála Michaila Tuchačevského jsou dodnes záhadné. Jednou ze stále neuspokojivě zodpovězených otázek je například role, kterou v této neobyčejně komplikované mezinárodní záležitosti sehrál československý prezident Edvard Beneš. Ve svých pamětech, publikovaných v roce 1947, Edvard Beneš napsal, že poté, co se od našeho vyslance v Německu Vojtěcha Mastného dověděl, O spiknutí protistalinské kliky hned uvědomil sovětského vyslance v Praze Aleksandrovského. V podobném duchu se Beneš vyjádřil i v přítomnosti Winstona Churchilla, kdy s ním v lednu 1944 probíral svou účast v Tuchačevského případu. Britský premiér se později ve svém díle Druhá světová válka o tomto rozhovoru vyjádřil stručně. Prezident Beneš neprodleně ovšem spravil Stalina. A stejného druhu je i názor. Waltera Schellenberga, který ve svých pamětech z roku 1956 tvrdil, že Beneš ovšem, co se dověděl z Berlína, ihned podal hlášení Stalinovi. Dnes už na základě sovětských diplomatických materiálů dokázat, že to byl čirý výmysl. Uvádí Igor Lukáš ve své publikaci Československo mezi Stalinem a Hitlerem Benešova cesta k Mnichovu, vydané u nás v roce 1999. Lukáš zde upozorňuje na dobový kontext, v němž uvedené výroky a tvrzení padly, to je na tehdejší Stalinovu pozitivní pověst a například i víru Beneše, Čerčila a dalších politiků v to, že Tuchačevský byl skutečně zapleten do spiknutí s Němci a vysvětluje, proč Beneš nenamítal nic proti tomu, aby se svět dozvěděl, že to byl on, kdo na vojenský komplot Stalina upozornil. Ve skutečnosti však byla Benešova účast na událostech poněkud jiného rázu, konstatuje Lukeš, než jak prezident sobě i svému okolí namlouval. Maršál Tuchačevský neměl, kromě záhadné epizody na sklonku svého života, s Československým prakticky nic společného. Stal se obětí krutých čistek v Rudé armádě a jeho poprava v černu 1937 byla součástí Stalinova útoku na celou sovětskou společnost. Přesto někteří autoři vypodobnili prezidenta Beneše jako aktivního účastníka Tuchačevského dramatu. Dokonce se v 80. letech objevil a později byl nejednou citován fiktivní dokument o průběhu zasedání politického byra UVVKSB z 24. května 1937. Mimo jiné se v něm pravilo, že politbyro souhlasí se soudruhem Stalinem i v tom, že sovětská vláda a vedení strany jsou zavázány obzvláštní vděčností, Prezidentu Benešovi a československému státnímu vedení. Názory a stanoviska na kauzu Tuchačevský se po druhé světové válce několikrát proměnily v kontextu s tím, jak se objevovaly nové dokumenty, svědectví či memoáry. V protikladu se vzpomenutými postoji Beneše a Churchilla, kteří věřili, že Tuchačevský spolu s ostatními byli zapojeni do protikremelského spiknutí a že Stalin proti něm zakročil oprávněně existovala pak i stanoviska, že maršál i jeho spolupracovníci jsou nevinní a žádné protistalinské spiknutí v rudé armádě nebylo. V polovině 50. let se objevil nový překvapivý výklad celého případu. Jeho protagonistou byl bývalý příslušník nacistické bezpečnostní služby Walter Schellenberg. Tvrdil, že Stalin začal podezírat velitele rudé armády na poput Reinharda Heydricha. Písemné důkazy o Tuchačevského údajné zradě ve prospěch Německa padělané Vajdrychově ústředně Sicherheitsdienstu s pomocí gestapa a ruského emigranta Nikolaje Skoblina putovali na Stalinův stůl přes kancelář prezidenta Beneše. Oklamaný prostředník se sehrál v celé záležitosti ústřední roli. Československo-sovětské vztahy byly v té době velmi dobré a proto působily podvržené důkazy důvěryhodně. Tento výklad zněl přesvědčivě například i proto, že se mohl opřít o informace z Benešových pamětí, v nichž prezident psal, o výstražných varováních týkajících se spiknutí pro německy orientovaných velitelů rudé armády. Podle Schellenbergovy interpretace se Moskva a Praha staly oběťmi dezinformačního komplotu, zatímco Berlín těžil z nestabilní situace v Sovětském svazu. Hrá však Stalin úlohu pouhého pěšáka, pohybujícího se podle scénáře psaného v Berlíně. Zautočil na vlastní ozbrojené síly jenom v důsledku německého dezinformačního komplotu, Dalšímu posunu poznání došlo v 80. letech. Tehdy byly v sovětských archivech nalezeny průkazné dokumenty potvrzující domněnku, že impuls k čistce vyšel skutečně přímo od Stalina, který se rozhodl vmanipulovat Tucha Českého a spol do pasti fiktivního spiknutí proti své vlastní osobě. Použil k tomu agenta NKVD, bílého ruského generála Skoblina, který dostal za úkol navázat spojení s Heydrichem a u mě mu sdělit, že v Moskvě chystá skupina předních sovětských generálů a maršálů puč proti Stalinovi. Vůdcem komplotu je prý náměstek ministra lidového komisaře obrany maršál Tuchačevský. On a jeho nejbližší stoupenci mají spojení s generály z německého vrchního velení a s Abwehrem. A děj byly Heidrichovy úvahy po schůzce se Skoblinem jakékoliv. Došel k závěru, že Němci svou účastí v navrhovaném komplotu přispějí k oslabení stalinského režimu rozhodl se se souhlasem Himmlera i Hitlera z informace využít a údajně před jedním nepřítelem zasvěceným do celé akce pronesl. I kdyby chtěl Stalin německé vedení jen blafovat, já tomu starému v Kremlu, když to bude zapotřebí, dodám důkaz pravdivosti jeho vlastní leži. Heydrich se těšil představou, že padělané dokumenty odhalující Tucha Českého jako německého agenta budou prostředkem ke stimulování Stalinova stihumamu. Byl přesvědčen, že vymyslel dokonalou lest. Ve skutečnosti však byl loutkou ještě dokonalejší hře Stalina a NKVD. Edvard Beneš v pamětech zaznamenává, že první zvěsti o přípravách vojenského puče v Moskvě k němu dospěly v polovině ledna 1937. Tehdy se mu doneslo, že Hitler má nyní jiná naléhavá jednání, jejíž průběh a vývin by mohli mít vliv i na naše záležitosti. Máme tedy pokračování odložit na pozdější období. Dodejme, že našimi záležitostmi myslel Beneš probíhající tajná československo-německá jednání o rozšíření arbitrážní smlouvy na pakt o neútočení a s tím související naprosto utajné návštěvy německých emisarů hraběte Trautmansdorfa a Albrechta Haushofera na hradě v listopadu a prosinci 1936. Lukáš předkládá ještě několik jiných svědectví současníků. Mimo jiné cituje i z textu telegramu vyslance Sergeje Aleksandrovského, jenž spolu s dalšími dokumenty poskytlo Ruské ministerstvo zahraničí po roce 1989. Jako doklad toho, že k Benešově sluchu se první signály o možnosti vojenského puče v Moskvě dostali již v polovině ledna 1937. Současně si klade zásadní otázku, kdo byl Benešovým prvním informátorem? Dochází k závěru, že podle svědectví generála Josefa Bartíka, tehdejšího majora vojenské spravodajské služby, obdržel Beneš tuto informaci od německého průmyslníka Fritze Tysena, který prostřednictvím emisara předal do Prahy bankéři Jaroslavu Prajzovi. Bartík to prý takto slyšel přímo od samotného prezidenta Beneše. Dosud bylo známo, že se Beneš poprvé u Tuchačeského aféře dověděl, 7. února 1937 ze zachovaného originálu přísně tajné zprávy vyslance Mastného. Jemuž to v Berlíně pod přísahu mlčenlivosti naznačil v rozhovoru Karl Trautmansdorf. Vlastním důvodem kancléřovy váhavosti je, psal Mastný, že podle jistých zpráv z Ruska nastává tam pravděpodobnost brzkého náhlého obratu, pádu Stalinova a Litvinovova a nastolení vojenské diktatury. Kdyby k tomu došlo, tak by prý řížský kancléř změnil celou taktiku vůči Rusku a byl by ochoten vypořádat se současně se západem i východem, i když jen cestou bilaterálních smluv. Když potom Lukáš analyzuje všechny dosud známé dokumenty a svědectví pamětníků, konstatuje, že z dnešního pohledu se zdá naprosto jasné, že v lednu 1937 se stal Edward Beneš obětí dezinformace ohledně vlasti zrádných styků sovětských vojenských špiček s jejich německými protějšky. Nenachází však odpověď na otázku, co Tysena a krátce na to Trautmannsdorfa, vedlo k tomu, aby Beneše mystifikovali zmínkami o neexistujícím spiknutí. Skrýval se za jejich počínáním dobrý úmysl? Od koho se Fritz Tysen dozvěděl to, co později sdělil Prajzovi? Odkud pocházela ona informace, se kterou se Trautmansdorf svěřil vyslanci masnému? Na čí pokyn mu ji sdělil? Byl si vědom, že nemluví pravdu? a konečně byl původ Tysenových a Traudmansdorfových sdělení ruský, německý nebo byl kombinací obojího. Jak Edward Beneš naložil s informací, kterou obdržel z Berlína v lednu 1937? Při odpovědi se Lukáš opírá především o zpřístupněné texty telegramů a hlášení sovětského vyslance Aleksandrovského. V této souvislosti je zapotřebí připomenout, že nejednou v patřičné literatuře uváděná informace že když se k Benešovi dostali padělky z Berlína, pozval k sobě mezi 26. dubnem a 4. květnem 1937 čtyřikrát za sebou Aleksandrovského a potom připoslal Stalinovi 8. května stěžení dopis, nebyly dosud dokumentačně doloženy. Poprvé tyto údaje publikoval v roce 1987 Ivan Pfaff. Lukáš na základě ruských i našich dokumentů tvrdí, že v dubnu 1937 přijal Beneš Aleksandrovského pouze jednou, a to 22. Z ruského záznamu rozhovoru jasně vyplývá, že prezident, který v té době o údajném Tuchačeského spiknutí věděl už tři měsíce, neřekl sovětskému vyslanci o celé záležitosti ani slovo. K Tuchačeského případu se oba muži vrátili při své další schůzce, která se uskutečnila 3. července 1937. Beneš při níž nemluvil v mlhavých náznacích a podle záznamu Aleksandrovského se vyslovil pozitivně o tom, že se Stalinovi podařilo celé spiknutí rozprášit. Nejzajímavější část cituje Lukáš doslova. Beneš mi rovněž připomněl, že v našem rozhovoru 22. dubna hovořil o tom, proč by se nakonec Sovětský svaz a Německo neměli domluvit. Odpověděl jsem, že si na to pamatuji a přiznal jsem, že mě tehdy tato část našeho rozhovoru velmi překvapila. Protože se zcela vymykala z rámce obvyklého toku Benešových myšlenek. Prezident se pousmál a odpověděl, že nyní mi může skrytý smysl své tehdejší zmínky objasnit. Požádal, abych to, co mi svěří, pokládal za přísně tajné. A potom mi sdělil, že od ledna tohoto roku dostává nepřímé signály o velmi blízkých kontaktech Wehrmachtu a Rudé armády. Od té chvíle přičekal, jak to skončí. Tato pasáž z aleksandrovského zprávy, v níž Beneš 21 dnů po vykonání popravy maršála Tuchačevského, odhaluje sovětskému vyslanci jako velké tajemství falešnou informaci o kontaktech mezi sovětskými a německými generály. Je pro Lukáše dokladem jasného rozporu s tím, co prezident napsal ve svých pamětech. V nich přece tvrdil, že poté, co se od vyslance Mastného na začátku února dověděl o spiknutí, hned uvědomil vyslance Alexandrovského. Přesto se, jak uvádí Lukáš, z Moskvy vyslaná dezinformace která měla sloužit k likvidaci Tuchačeského a další velitelů rudé armády, vrátila do Kremlu v pravou chvíli, aby ji Stalin a NKVD mohli využít. Stalo se tak ovšem nikoli přes Prahu, ale přes Paříž. Do intrik proti Tuchačevskému byl totiž zatažen nejen Beneš, ale také francouzský ministr války Edvard Daladie a sovětská aktivita byla tentokrát úspěšná. Ovšem svědčí text přísně tajného memoranda z 16. března 1937 který se psal sovětský velvyslanec z Paříži Vladimír Poťomkin, výlučně pro Stalina, Molotova a Litvinova. Poťomkin se zde odvolává na Diera, jemuž se ze seriózního francouzského zdroje a z ruských emigrantských kruhů, to jest od Skoblina, donesla informace, která stojí za sdělení. Nedávno se dověděl, že německé kruhy se chystají za spoluúčasti živlů z velitelského sboru rudé armády, nepřátelských současnému sovětskému zřízení, k přípravě státního převratu v sovětském svazu. Po změně režimu uzavře Německo s Moskvou vojenský svazek proti Francii. S tímto dokumentem v rukou měli v pověstné Lubiance dostatek času, aby zinscenovali tucha českého zatčení, výslech i proces. Zmíněný průkazný materiál byl po ruce a představení mohlo začít. Potomkinova zpráva podle Lukeše vyvrací od poloviny 50. let všeobecně přijímaný názor, že prezident Edvard Beneš sehrál roli nic netušícího nastraženého prostředníka. A jak se Lukeš vyrovnává se svědectvími československých spravodajských důstojníků Oldřicha Tichého a Emila Štrankmillera, kteří ve svých vzpomínkách uvedli, že Beneš požádal plukovníka Moravce, aby prověřil jakési listiny týkající se vlastizrádných styků maršála Tucha Českého s německým Wehrmachtem. Je dost dobře možné, že některé padělky se z Berlína do Prahy dostaly. Totožnost doručitele zůstává neznámá, konstatuje Lukeš. Avšak je jisté, že žádné z nich do Moskvy neputovaly. K tomuto závěru připojuje svědectví ředitele archivu Ruského ministerstva zahraničí, který prý na nic, co by připomínalo hledané padělané dokumenty, nenarazil. Také se odvolává na vojenského historika generála Nikolaje Pavlenka, že podle svědectví jeho kolegů, kteří byli v procesu s Tuchačevským, osobně přítomni, nebyly u soudu žádné dokumenty jako průkazný materiál předloženy. Za nejsměrodatnější ale Lukeš považuje to, že se Beneš o žádných dokumentech nezmínil při rozhovoru s vyslancem Alexandrovským v červenci 1937, tedy tři týdny po smrti Tucha Českého. O žádném materiálu Beneš nehovoří ani ve svých pamětech. Náčelník druhé oddělení Československého hlavního štábu plukovník Moravec ve svých pamětech popřel, že by kdy měl co dočinění z materiály, které podle tichého obdržel prezident od vyslance Masného. A Lukešovo vysvětlení? Moravec si buď záležitost ověřováním pravosti listy nechal pro sebe, při posuzování se zmíl a prezidentovi poradil špatně. Je také možné, že Beneš Padělky z Berlína dostal a požádal Moravce o vyjádření. Za těchto okolností Moravec buď prezidenta varoval, anebo past nastraženou s Koblinem a Heidrichem nerozpoznal. V každém případě se prezident Beneš rozhodl materiály do Moskvy neposílat, což je informace ze všech nejpodstatnější.